Kromě zákonníku práce tvoří základní prameny pracovního práva některé další zákony, například zákon číslo 1. Zaměstnanec je odpovědný za každou škodu, kterou způsobí. Mladiství nesmí být zaměstnaný pracemi, při níž je zvýšené riziko úrazu. Yes! Tyhle nový disky od VD vás právo před zkoušku nenaučí, ale PUBG a nejnovější pecky skopírujete za pár vteřin. A já se jdu zase učit.